Koule, není lepší jít dělat prezentaci do angličtiny? Možná ano. Ale jedle to záleží, kdy to máš odevzdat. Dan nemusí zkusit znova, jste to dali zároveň. Okej. Okay. Počkej. No to nejde, protože já si jim to nemám. Normální kvalita nebo lepší? Co je normální kvalita nebo lepší do prkínka? Jako? Já myslím, že normální jako běžná. Až za týden v pondělí? No tak, to je času dost, ne? To je času dost, hele. Za týden v pondělí, to se stane ještě věcí. Proč to pro boha nemůžu odevzdat? Takže jsme šli celou cestu zbytečně úplně. Já nemám žádnou jedničku, to znamená... Ne, ona je poškozená. To je 4 a ona není ve staku. To je 93%, protože blbci tam neukazujou. To je další zásadní věc, která mi chybí v RimWorldu. Práce s oknama, že si nemůžete prostě zvětšit, zmenšit a tak dále. Říká jedle pravdu? Možná. No, takže kvůli jedné váleční roušce. Kvůli jedné váleční roušce, to je asi nejspíš teda v loji. To je výborný. Vole. Kvůli, že už to má na zítřek. Možná ano. Ach jo. Tak nic. Kráva. Hele, koupíme si další Yorkshire. Krůta, já mám si krutí farmu. Koupíme si ženu. Střelba, lékařství, umění, konstrukce, řemeslo. Ty vole, ta je dobrá, tahle otrokyně. Slabá imunita, deprese, psychicky přesitlivělá, Tak nic. Dobrý, no, tak máme Smolíka, protože, a já jsem navíc se mu nedal žádný stříbro sebou, takže nemůžeme nic ani koupit, takže můžeme jít zase hezky v klidu zpátky. Máme 2 94% roušky. Zítra máš místo A i němčinu a píšem. To máš blbé. Takže 2 roušky nám to zkazily, ten úkol, paráda. Acer, jak to, že obchodník nechce koupit Acera s morem? Zvláštní. Kdo by to byl řekl? Tak jo, no, tak ty vole, tak to můžeme mít zpátky zase. Tak díka, čus. To je výborný. A líbí se mi, jak uklízej, takže to je paráda. To nějak začíná fungovat, zase, lehce. Jenom Kubas už má malárii. Santy už má imunitu, Boraxis.
Imunita. Hele, prosím tě, jako radši si odpočni. Jo, děkuji. Jiřábková, Uši, Merkur, Kubas, Namas, snáše, jo, tady vyvinula se imunita, výborně. Alexandra, Jackson. Roty 17, nazdar, vítej. Vyrob mi pak prosím pěkně ještě dvě válečné roušky, díky. Už je. Už má imunitu, super. Tak, tady to potřebujeme dodělat. Nechtěl by mauzoleum nějakou pořádnou podlahu? Jako mramorové dlaždice třeba? To by... asi chtělo. Tak, ale v tom případě si musíme tady nechat udělat mramorové bloky, děkuji. Tak, ale máme nějaký mramor? Máme tady mramor, super. No, to máme zase úkoly rozdány hezky. Budou pěkně makat. Merkur navštěvuje Kubase. Je hodná. Válečná rouška vyrobená, tak kam jsi to dal, ty joudo, tady běžná, no, snad. Mizerná, ty jsi vyrobil mizernou určitě, no tady jsou dvě běžný, OK. To snad bude stačit. Ale pro jistotu ještě pak vyrob, ještě jednu vyrob, prosím tě. Jak to s těma... tričkama. Proč ty nemáš, Jiřábková? Ale relaxujte. Budete relaxovat. A... jaj, to ne, to tady dělat nebudu. To bych tím strávil celý stream. A je, Kuba se nám tady pozvracel. Vala, no... jo, imunita v pohodě. Běžná, zase běžná. Prkínka. Kolonista potřebuje ošetřit, co se stalo. Jeřábková se poru... Jeřábková se jde s Braxisem. A kdo to začal? Kdo to proboha začal? Boraxis nazval Jeřábkový strýce žralokem. A ona se rozlobila a začala rvačku. A myslím, že tam jsou i jiné věci po tom rozvodu. Doufám, že se jako nebodají těma kudlama. Že si dávají jenom do držky ručně. Santi, roztrhni to. Santi si vezme kukuřici a jde do háje. No proto. Oba na vašo... doktor, ty vláho. Kam jde? Co jde? Ošetřuje Boraxis. On se jde sám ošetřit. No protože uši spí, ne? No jasně. Pokousanej. On dopadl hůř mnohem než ona. For. Kolik máme vůbec léku? 263. Ježiš, mám léku. Změníš už na masově ten spánek na práci?
Jo, vidíš to, on má tohle. OK, se fláká parchant. Já jsem mohl skopírovat na to jedno. Už. A co vůbec dělal? On stejně pracoval, takže to je v pohodě. Stejně pracoval ze všech nejvíc, protože to tady stavěl celou dobu tu podlahu. Tak je evidentní, jak tyhle ty, jak tohle to funguje teda. Jo, ale tady to chtělo teda ještě, pardon, takhle z tohle. Děkuji. A tady to bude chtít takhle zavést kabel, protože tady budou elektro, tady budou přístroje, produkce, produkční přístroje. A bude tady obráběcí stůl, ten máme? Nemáme ještě, takže tady bude obráběcí stůl, na který ovšem potřebujeme 150 oceli a ocel teďka jako úplně nemáme tolik, takže to budeme muset zase natěžit někde tady třeba konkrétně, tak, děkuji. A mise zneschopněný uprchlík, ajajaj, Sparkles, ti skontaktovala s mise, počkej, Sparkles to byla ta, ne? To byla Robin v How I Met Your Mother. Sparkles zpívá Let's go to the mall. Tě skontaktovala s žádostí o pomoc, je zraněná, nemůže se hýbat bez tvé pomoci, zemře během 12 dnů. Sparkles je klenotnice z centra a má 27 let, slibuje, že se k tobě přidá, pokud ji zachrání. Sparkles říká, že se v této oblasti nachází nepřátelské stanoviště, které je osazeno v celkovém počtu 3 nepřátel. OK, kde se to nachází? To je docela blízko, hele. To je docela blízko, abychom mohli zkusit dát, udělat, vyrazit tam. Začni mi vyrábět pemikán. Někdo, koho máme na kuchaře ještě? Ještě Kubase. Kubas Merkur, okej. Okay. Ošivařte. A mezi tím, kde jsou ty kčuníci? Tady. Kasuára taky. Ježiš, 10%. To je dobrý, 10% je v klidu, to dáme ještě. Nebo spíš, on na nás nezautočí určitě. Tady jsou další, co je tohle? Krysa, okay. No vidíš to, už jí ulovila, nebo už jí ho ulovila. My píšeme na Mindtages program. Mindtages program, to je jako můj denní program, nebo něco takového? 8 A4 slovíček. Pobavíme se, až dostaneme vyhodnocení. No. Někdo si přeměřuje. Víte co? A někdo si přeměřuje úkoly z němčiny. Je zajímavý, že na uši mi se jako ty zvířata neutočí, když ona je loví. Že na ostatní jako docela jo, ale na uši ne. Nějak to s tím umí. Počkej, ošetřil někdo tu jeřábkovou? Ošetřil, výborně. Bože. No to zapomeň.
Zvládne Dan test? Radši se pomodli. A je, tady se nám zhorší. Mumlinko je těhotná zase, no do prkínka. Super, no. Kdo je ten druhý kuchař sakra? Merkur a Kubas. Kubas vaří, Merkur dělá co? Vyrábí pemika, no proto. Já musím zajistit, aby to nebrali. Tady mi chybí ještě teda jako jedno... jedna věc, a to, že... nejenom to, co tam můžou dávat, ale taky to, co když tam dají, jestli můžou používat ty kolonisti. Ono to je sice taková jako drobnost, ono to asi není potřeba úplně, já nevím. No ale jako bylo by to fajn, kdyby to tam někde bylo, i když zase jak často to člověk potřebuje, že jo. Jo, aby to tam uskladnil, ale automaticky to bylo jako nepovolený. Vyrobit tričko, úkol dokončen. Budou se převlíkat, pánové, dámy? Vypadá to, že ne. Santimu se nějak jako moc nechce se převlíkat. Ani Boraxisovi a Boraxis... Karavana má dostatek potravin, kde jsou v půlce cesty. To až blbý, hele, Ghoste. Karavana. V karavaně se nachází jedenkrát příslušník kmene, jedenkrát zvíře a jedenkrát bezvědomí. Jak jako, že máme bezvědomí sebou? Ghoste, já jsem ti řekl, že nemáš brát stopaře. A ty stop, a on tě stopne bezvědomí. Co? The fuck? Jo, aha, Acer je v bezvědomí. Krysa. Jo, ona se vyvinula imunita. Ups. Nesmírná bolest. A co jako... Nemáme vydat jako záchranu, nějakou záchranou? Rychlost pohybu 39. Proč? Protože jako je krysa je v bezvědomí? Jako kvůli tomu máme 39 pohyb? Není, jako, Ghoste, nechci si tu krysu zít do kapsy a jdeme? What the fuck? Nebo je noc? No není noc. Takže kvůli kryse v bezvědomí jdeme pomalu. Super. Paráda. Ghost si vzal společnici na cestu, no to jo, společnice je v bezvědomí. Přesně tak, jak to Ghost má rád. No dobrý, no, tak to je hezký. Bych možná někoho jako asi vyslal, aby šel naproti, ne? Nebo koho můžeme vyslat? Kdo je největší lempl a loser? Co děláš, Jacksone? Půjde Jackson, půjde. Mimochodem Jacksona ještě pojmenovaného nemáme, pokud se nepletu. To znamená, že kdo... Páníček Uši Misako a Pouto má k Alexandře a Ježík má Páníčka Merkura a Pouto k Hongabe. Kdo by teda chtěl být Jacksonem, klasifikátorem, což je, prosím, pěkně... To tady... Oh, wow, ok. Je to průzkumník vraků, 33letý příslušník kmene, homosexuální kanibal s dobrou náladou,
Ale nemá rád násilí, takže evidentně musí připravovat jídlo asi někdo sám, jako někdo jiný, sám si to nepřipraví. Dvě generace předtím, než se Jackson narodil, uvrhla apokalyptická válka jeho domovskou planetu do anarchie. Jackson byl pověřen úkolem dohlížet na stáda svého kmene, ale často se svým povinnostem vyhýbal, aby mohl jít prozkoumávat zřícené válečné lodě roztroušené po celé planetě. A v dospělosti Jackson cestoval mezi hvězdnými systémy, studoval a třídil rostliny a zvířata, která se mu podařilo najít v naději, že vytvoří jejich ucelený katalog. To je Jackson, prosím pěkně, až homosexuální kanibal. A kdo by chtěl být homosexuálním kanibalem, nech tě napíše já. Ale jste si všichni. Asi nebudeme potřebovat všechno. Potravinové rezervy. Jako ne, nebo přibližný, ne, tady, nazbírám, ne, počkej, tyhle, teď jsem nějaký zmatený z toho. Přibližný počet dnů, než bude alespoň jeden člověk nebo zvíře bez, jo. Cože, 50, jenom 50 pemikanů pro jednoho člověka vystačí na 33 dní. Co to je za blbost? Vezmeme radši 75, protože máme krysu a máme Merkure, já ne, no ty nemůžeš, když už máš kolonistu. Acer může opět chodit, výborně, no spíš cupitat, řekněme. Tady by to chtělo teda už konečně dodělat tu podlahu, to by se mi líbilo, děkuji. Hele, tohle už máme skoro hotové, to je krása. Tak, a chtělo by to dělat i stěnu. Tady budeme mít hotovo naše krásné mauzoleum. Kolimátor. Jsem tě přehlídl lehce. Takže kolimátor, tak Jackson, kolimátor, Curtis, tak doufám, že nikoho nesníš. Doufám, že nesníš ghosta, když budeš pomoct, to vlastně možná nebyl úplně nejlepší nápad. Poslat kolimátora za ghostem, ještě jo, má nějakou zbraň kolimátor? Vypadá, jasně, zrovna útok, výborně. Zase Court of Operation. No ty vole. A on má pušku. Do zbraně! No jo, vás ne, protože vy jste KO. Zvířátka. Jo, já je mám. Já je mám zamknutý uvnitř, sakra. Jsem se nevšiml. Tak zůstaňte uvnitř, jsem na to zapomněl úplně. Že jim nehrabe z toho. Útočí nebo se připravujou? Vypadá to, že se ještě připravujou. To je naše válečná horda. Obcházej. Snaží se najít nejlepší místo pro útok. Ta jejich puška má... Ono to má větší dostřel, sakryš. Která pokud se... What the f... Fuck, Merkur! Holy shit! Kde je uši? Uši je tady. Shite! Zpět,
musíme zpět, stáhněte se, okamžitě, musíme nalákat dovnitř. Nebo blíž, aby prošli kolem pasí. Get no scope. To byl pro MLG no scope. Ty kráso. Stahuje se. Kolik má střelbu, pro boha? 7 střelba. Uši, běž, Merkura. Jo, už léčíš, ošetřuješ, výborně. No, tak to jsme teda dopadli docela dobře, no. Oh, šajte. Budeme doufat, že někteří se chytí do pastí. Bych chtěl udělat ještě pasti takhle v tom. A je, zahájili útok. Ty se schovej, ty musíš jít do zádějc. Co kdyby jsme šli dovnitř? Hele, hej, chytla se do pasti. Dobře, ty krásu, ty pasti jsou, dva se chytli do pasti. Jsou docela silný pasti. Hele, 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 jak tam jde. Haha! Ten půjde sem? Pojď, ty svině. Svinucha! To je svinucha jedna. Hele, tady se chytne. Ne! Co střílí? Na co střílí? Na co může střílet, když tady nic není? Tady nic není, pro boha. Na co střílí? Na nic. Jo, střílí na něco. Co? Ona mi zapálila rejži? Ty mrcho jedna. Ježíš, ne! Sakra. Ne. Odpočívej do uzdravení. Omezení. No, vy taky. Vy budete zvířata uvnitř. Nebylo to náhodou dřív rozdělené ty oblasti na zvířecí a lidský? Já jsem to pojmenoval právě jako zvířata uvnitř. Zpátky. Ty vole, on mi tady zakládá požáry. Oni mi to zapalujou. To jsou mrchy. Hele. Uši! Výborně. Pojď. Nalákáme. Uták! To je Hongabeho! To je Hongabe! Píchněte jí! Tady. Výborně. A Wolf jí zdrhá. Pal. Útok. Uhyb. Zmasakrujte je! Naše pastí. Teď tam tady trošku hoří. Uvazte to! Sakra. Mrtvá, co ty? OK. Kde je na tom docela dobře? Jeřábková. Boraxis. Ale jo. Zajmy. Počkej. Vězeňská. Tak. Ne. Zajmy. Tak vám to nesla určitě sem. Jak je na tom? 4 hodiny. A do prkínka. To není dobrý. Uši mi sako, pojď.
A jo, jasně. Hele, ono prší. Juhu. Pojď. Kde máme léky? Tady máme léky. Hodně léků. Šup. Prioritně ošetřuji. Tak. Výborně. Easy. Červená se, linezáře, z doktorovy, kanceláře. Dobrá. Na nás si nepřijdou. Počkej. Balsardio? Jo, tady, je tohle. Jsem si říkal, kde. Jo, dobře ty, dobře uši, astma, levá noha odříznutá, pravá noha dřevěná. Kdo jí odřízl tu nohu? Kubas. Kubas jí odřízl levou nohu. Kubasi, to jsi nemohl odříznout tu dřevěnou, musel odříznout tu jedinou, její zdravou nohu. Teď bude chodit, bude mít jako co, dvě dřevěný nohy. What the fuck? Mě zajímalo, krvácení 200%. To jsem viděl, to bylo v Kill Bill, srčel ta krev všude. To je krvácení na 200% asi, no? Nebo nevím. No. Kolonie začíná zase cripple kolonie, no vypadá to tak. Vypadá to tak, že nám zase začíná cripple kolonie. Ne, to ne, tohle, tak. Puška je strašná kvalita. Příšerný tohle, ale prostě koho to trefil? Merkura trefil one shot, one kill pomalu, tyjo. Jako masakr. Že ty jsou mrtví, jo, tyhle z těch údové. A-ou. Tři hroby máme, ale ještě uděláme další nějaký. Tak. Dobrá. Dáme, až se trošku vyléčí. Nebo budeme snižovat vzor. Obtížnost verbování 90%. Jako nevím, no.